Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme tu na mapě Dolní Kounice a jsme tu s autobusem Karosa C954E. Je to taková legenda česká mezi autobusy, takže myslím si, že tuhle jízdu si hodně užijeme a jsme tady na klasické české mapce v OMSI dvojce, takže úplně perfektní. Jdeme na to. Tak, my už se nacházíme uvnitř autobusu. Máme v 13.08 odjezd, je 13.06, jenom si teda zavřeme dveře, protože venku hodně prší. Tak, můžeme si aj nastartovat motor. Tak, dneska pojedeme linku 154, tady 7.00, ať se mě vynuluje, jsem si tam dal totiž takovou tu tabulu, nenastupujte. Tak, dáme si teda linku 154.00 a dáme si, je to směr 1, kam to dobře, když dám zrušit. Jo, dobrý, tak, máme teda z Dolních Kounic a jdeme na Moravské Bránice, tady si můžeme, podíváme se, jo, takhle, super. Pojedeme teda z Dolních Kounic do Moravských Bránic na železniční stanici, takže to bude úplně perfektní to bude. Tak, my si prožnem světla, můžeme si autobus odbrzdit, máme tady opět manuální převodovku, já ještě teda přemýšlím, tak musím popřemýšlet, jestli jsem na nic nezapomněl, ale asi ne, takže ještě teda bych si mohl zapnout ty stěrače. Tak, pomalu najedeme na nástupní zastávku. Ještě bychom si mohli rožnout v autobuse. Dobrý den. Jo. Jo, když to rožnu takhle. Sedmička, nevím co, jo, to je tady takhle u řidiče. Takže my si to dáme tady na ten automat, to se nám bude rožínat vždycky, když otevřeme přední dveře. Máme tady něco jako topení, je tady pěkná zima. Ale jo, máme tady nějaký topení, já teda přesně nevím, jak se nastavuje, ale to asi nějak zvládneme, ne? Když to bude foukat. Asi takhle, ne? Nevím, co znamená tady tohle. Nebo tohle. Ale tohle asi bude topení, že? Tak si dáme aspoň na jedničku. Tam byly dvě polohy. Tak, takhle bych si to dal, jenom teda ty stěrače si dám na první. Aha, ne, to je. Takhle, s shiftem. Jo, bude nám to stírat jenom občas. Super. Máme 13.08, takže se můžeme dát na jízdu. Odbrzdíme si všechno. Tak, teď tady opatrně, ať tady nestrazíme značku. Tady se dáme doleva. Tady v těch Dolních Kounicích mě vždycky... Co je? Vždyť jsem nic neudělal, no, to je jedno. Mě tady vždycky zaujal tady ten můstek mezi těma budovama. A určitě tam i v reálu je, nevím jestli pořád, ale dřív tam bývalo 100%, jestli už tam není. Tak, přepneme si zastávku, příští zastávka Skalní. Ta je tady někde blízko tady té řeky, takže budeme mít oči na štopkách, ať ji nepřejedeme, ale myslím si, že je tady někdy, už jako blízko. Ale nevím, jestli to nebyl, ne, tam musí být označník. My si ty stěrače teda zapneme na větší intenzitu. Tak, tady je zastávka Skalní. Jinak dřív tady jezdili ty autobusy společnosti Adosa AS. Dneska už tam asi jezdí něco jiného, taky asi ten ČSAD Kyjov. A jako popřípadně nevím. Já ani jako teda vůbec nevím, jestli ta linka dneska ještě jezdí, jo, protože tady tohle je situovaný do roku 2015.
Aspoň tak jsem to tam našel v těch přiložených souborech. A v roce 2015 tam asi teda jezdila ta Adosa. Ale fakt netuším. Co tam dneska jezdí. Jinak tahle linka přibyla tady do té mapy ve verzi 2.0. Říkám to dobře, snad jo. Protože teďka to je verze 2.1, ale ta úplně první verze měla jenom tu linku 512 do Trboušan. A tahle teda zajíždí až do těch moravských, nových bránic, ne moravských bránic, ale nových bránic. Tady by někde měla být taky zastávka, tam bude takový náměstíčko. A přesně tady. Tak, hezky až k obrubníku, ale ne moc. Tak, já si to zabrzdím, já se jenom podívám. Do odjezdu jedna minuta, takže... Nové bránice do Ivančic, nové bránice, škola směr, OK. Škola, Pak bude rozcestí, jo ano, teď jsme v nových bránicích, ale jede to až do moravských bránic, takhle jsem to chtěl říct. A mně se zdálo, že ty zadní dveře nemají zvuk, nebo oni jsou jenom hodně tichý. Jo, ale mají zvuk, dobrý. Jsi říkal, že to je nějaký rozbitý. Máme teda ještě minutku nebo nějak tak do odjezdu, kolik tady máme? 13, 12, 13, 14, ty brďo. Tak tady je jako dost, teda jo, 4 minuty na přejezd vlastně z té skalní. No, takže my trošku přetočíme čas a ozvu se, až budeme mít odjezd. Tak, už máme 13, 14, ještě tady pár lidí chce nastoupit, takže je pustíme. A můžeme pokračovat. Ale teda mezi tou skalní a tady těma novýma bránicema je teda hodně času, až moc, no. Protože to reálně za minutu a půl jste jako tady, jo, takže... Tady bylo za minutu a půl fakt. Co, ty mě pustíš? Ne, nepustíš. Ty už mě budeš muset pustit. Tak, příští zastávka, nové bránice, škola. Já teda doufám, že si to dobře pamatuju, ale jedeme tady doprava. Určitě, jo, teď už to vidím. Tam bychom asi nikam moc nedojeli. Někdo chce vystupovat, já se ještě podívám na ten jízdní řád, jak to tady máme, jo, tady je jenom minutka, a co je? No, já si myslím, že chcete nastupovat. Tak, tady už máme dokonce minutku zpoždění. Ale to vůbec nevadí, můžeme vyrazit. No to prostě tady hezky ubíhá, no. Utíká ta jízda. Protože tady nestojíte v žádných kolonách, nic, že jo, jak ve městech. Tady je to prostě úplná pohodička. Tady člověk furt tam jede. Tak. Příští zastávka, nové bránice, rozcestí. Ale teda překvapuje mě, že si docela pamatuju tu trasu. Protože jsem si vůbec nebyl jistý, jestli si to budu pamatovat.
Ale ono, já to trošku znám i z reálu, protože hodněkrát jsem byl v Moravských Bránicích. Takže to tam nějak tak znám. A tady to okolí. Párkrát jsem projížděl Dolníma Kounicema i, takže tahle mapa je taky taková pro mě taková z reálu, úplně suprová. Tak, tady je zastávka teda Rozcestí, Nové Bránice Rozcestí. No a tady už vyjíždíme pomalu do Moravských Bránic. Tak, všichni vystoupili, paráda. Tak a příští zastávka už leží v Moravských Bránicích a je to Moravské Bránice škola. Naše předposlední zastávka. Tak, tady odbočuje, tam jede nákladák, ale to bychom před ním měli stihnout. Máme ho teda nalepenýho na sobě, ten nákladák, ten byl asi docela rozjetý. Pardon, kámo. Ale teď se mě asi úplně nezbavíš, protože tady na té zastávce Moravské Bránice škola, tak tam není moc jako ten vykrojený ostrůvek. Není tam vůbec ten výkroj, no. Trošku, maličko, no. Tady se trošku ta silnice rozšiřuje, ale myslím si, že od nás nepředjede. Tady musíme zajet trošku mimo obrubníky, jak oni nenastoupí. Ale jo, předjede nás, tyjo. Tak to jsem nečekal. Dobrý den. Dobrý den. Tak tady všichni vystoupili, ale hodně lidí tady teda nastupuje, no. Tak ono totiž to nádraží leží docela nahoře tady v té vesnici. Je docela do kopce, takže chápu, že pro hodně občanů tady té vesnice je jednodušší tady sednout na autobus a tu jednu zastávku tam dojet. A pokud se nepletu, tak do Moravských Bránic jezdí přímá linka z brněnského hlavního nádraží. Fakt nevím, jaká to je linka, teda upřímně. Tak a tady by měla být jednosměrka. Jo, tady bude jednosměrka, takže my si můžeme tady najet hezky takhle doleva. Jo, je to jednosměrka, no. Tak počkáme, ale tam odbočuje doleva, OK. Zprava nic nejede. Jinak tam, kdybychom jeli doprava, tak tam jezdí linka. No to já upřímně nevím, jestli linka, nejezdí přímá linka, ale tam bychom se dostali do Modřic. Želešice, Modřice. Kdo je tady z téhle oblasti, tak pozná. A do Modřic vlastně těma Želešicema do Modřic projíždí linka 510. Což linka 512, která tady jezdí do těch Trboušan, tak normálně jede až z Modřic z železniční stanice. Docela dlouhá linka. Tady je fakt jako hodně krátká verze té linky, takže je to škoda, že není až do Modřic, ale to by byla hrozně velká mapa. Chápu, že se asi autorovi to už nechtělo dělat. Upřímně nevím, proč vlastně přestal nebo se přerušil vývoj tady té mapy. Protože zase jako spousta českých map má obrovský potenciál, ale jako taky spousta českých map prostě se přeruší jejich práce na nich a už se nikdy nedodělají, no. V tomhle taky musím říct, že jsme docela experti, my jako Češi, že se někomu dá nějaký model, ať už autobusu nebo mapy, a potom někdo ho prostě zveřejní, ukradne, že jo, a zveřejní prostě jinde, dá ho ke stažení, pošle ho kamarádům. To je prostě
a proto nevycházejí žádný český modely. Spousta modelů nebo úprav autobusů, které mohly vyjít, tak nikdy nevyjdou kvůli tomu, že někdo je prostě vydal v jejich nějaké beta verzi nebo něco, tak je vydal ven. Je to škoda, no. Tak, my už jsme tady. Takže otevřeme dveře. Vystupují. Takže tohle je naše konečná zastávka. Tady dneska jízdu ukončíme, takže vypneme stěrače, já si vypnu světlo, aha, ne dálkový. Já si vypnu světla, vypneme motor a vypneme si teda i to topení. Tak, podíváme se ještě ven, trošku si autobus tak jako prohlídneme, takže jak vidíte, tak je to teda autobus Karosa C954M, máme ho tady v nátěru společnosti Adosa akciová společnost. Pěkný. Tohle jsou teda ty panely buse BS310, pokud se nepletu. Jsou to už teda, by měly být LEDkový panely. Asi jo. Pěkný. Tak jo, takže to by bylo teda asi z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, dejte like a dejte odběr, aby vám žádné další video, nové video ode mě neuniklo. Tak jo, takže už nebudu protahovat, tohle je ode mě vše a já se s vám loučím a u dalšího videa zase ahoj.